jsem nejlepší tá kalista. Jsi spodní. Skoro, že není ten nový Fiddlestick, kámo, ten je taky. Já jsem byl docela vystrašený z toho traileru, kámo. I feel you. Jdem invade, boys. Jo! Jdem invade. Na Vladimíra hraju poprvé v životě, jo. No právě, tak to hrajou všichni hráči, co hrajou u Vladimíra, kámo. Oni to je prostě, on se diplom smaže, musíš si ho znova koupit. To pro pingu. Já invaduju, jsi s 80 pingem, to nemůže projít, tohle musí projít. Vole, to se laguje. Ty vy nejste zvyklý na zběsnický internet, jo, to bylo. Jsme jenom 4, ale. Já bych tak 6. Yes, ten je tuhej, počkat, já mám Ečko, že? Oči, to máme. Tak si grabuj. Yes, vypadni, první prolitá krev. Okamžitě vypadni. Vlastně my nepotřebujeme top lane, by the way. Power by zpátky. Kamo, bych dal remake. Vyvolávač se znovu připojil. Ach jo, to chci mít taky český. Ty to je nejc dobrý, kámo. Hej, jdem na tu Wukonga. Jo, jdem. A počkej, já se ho grabnu. Já můžu skákat přes zeď, ne? Jo, toho máš? Ježišmarja, chci. Ježiš, jaký rek dostal. Absolutní potupa. No, to jsem neviděl, kamo, na tady takový pokusy. Já nemám flash, já jsem flashnul pro ten kill. Ale jsi dead. No tak. Mám to flash. Já mu se nechal grabnout, no. Tak to je špatný. Kamel, tenhle tým je prostě, musíš se snažit. No, to není jen tak, ta. Já. Je to League of Legends. Na druhé straně to co děláš? Jo, no, what the fuck? Já pro ně vyformím tu pravou a pak tu levou. Teď. To je jak zase. Kindred play, teď. Yes. Jako nejhorší je prostě skakající ping. Teď si připadám jak v té severní Americe. Jo, to jo teda. Všichni Američané. Jo teda. Můžu stínout tohle. Já nemám smite. Teda. Já jsem se nevzal. Nejdu. Nejdu. Nejdu si prvnit. O, oč. Nevzal jsem se smite oči. Ne. Já to klidně smitnu. Klidně udělám kamer. Okej, já jí grabnu. Ty vole. Jdem ho. Ty vole hoši. Tak to jsem se málem posral. Hej, tady idioti. To potřebujeme respektování mezí. Tak pojď ti, šlapko. A co nepotřebujeme respektovat? Pane midlaner! Máme tady prekérní situaci. Pane midová šlapka. Midová šlapka. Máme asi třeba 3-4. Hlavně to smajtní. Co je smajt? Na 100 HPka. Hej, tady okay. Máme. Já jsem šlápl. Znehybnění, absolutní rekt. Chcípni! Oči to máme. Yes, boom. Jo, máme. Jdem na ní dám Ečko. Nice. Absolutní podpora. Aaaa! Žába! Mě zabije žába. Ne, nezabije. Tady mě nikdo čekat nebude. Absolutní podpora. Pak si uchováš se jí dát kill. Proč by tam ale přišla, ty? Kámo, to plyn je taková hra sama o sobě, kámo. Už tam radši ani nechodím. To je mini game. To ani nepotřebuje si s někým volat, prostě si tam hraješ. On nás může jenom poslouchat, kámo. Potřebuji pomoct junglera. Já už jsem tady! Dělej. Skoro teda. A mě to... Je nějaký grab? Jo. Nic, potřebuji pomoc. Ježišmarja, sorry. Já mám lagy, kámo. Já mám lagy. Poli! Jo, můžete, kačka. Já jdu online, jolo. Připíte děvko! Kamila! Hej, double kill? Nekompromisní? Jo. Já bych nechal ten double. Jo, ale Kamil mi nechal double. On je bro. Yes. On je OG. On je masivní bro. Ale jsme si. Já škoda, že pánovi prstenu mý Olin. Olin. Olin, kde by tam byl Bolin a Olin? Bolin a Olin. A byli tam bratři. Bolin, Olin. Počkej, já jdu zabít děvku. Oni mají nějaký damage, tyjo. A on je tady ještě tohle. Tanknu. A oh, easy. Zabilo. Tak to nechám. Tak ne. Já na něho spely. Kamile. Ale potřebujeme toho draka, pane jungler. Vy jste a tady vole. Co jsem kurva, ty vole. Jo, no, to je hrozný, ty vole. Ty vole. Tady ti krade práci. Počkej, Wukong? To jsem neviděl, já musím zabít... Ty krade vědko. Máme win kondici mě. Kámo, to, že znáš slovo win kondice, neznamená, že jsi to ty. No, win kondice. Win kondice. A jdem gamebank na mid. Když znáš slovo win kondice. Oh shit, zadabuj na nepřátelský AD carry, kámo. Jo, počkej.
Kam ho ta Borka zrovna ultila, ty vlany. Vymrdá, pane robot! Domo arigato, Mr. Roboto. Domo arigato, Mr. Opice. Já jsem si říkal, že to vejstím, když to nepoužiju, kámo. Nebo tak... Ty vole! Ty mi dostal mimo záno. Já ji úplně prediknu, dívej. Tak ne. Kámo, jaké rekty dostává Caitlyn? Kámo, nekompromisní mimochodem. Aspoň, nekompromisní. Aspoň u mě teda. Nekompromisní. A já se zkusím, hoži. Takže vítej ve vyvolávačově. Zrodili se po skoci. A Leblanka má dobrý score. Po skoci. Cumink. Někdo běží. Tam cumink. Oh. Aha, tak nic. Teď zase přichází moje specialita a to je prostě ty vole split push. Split push? Split push. Co máš speed push je za všechno, klidně za adekry. Jsem speed push, kámo. To je George speed push. To je split push a jungler, kámo. George speed... George speed push. Speed push. Máš tam lanternu. Zabiju robota kulometem. Pěkně nasra. Ty jsi mě nasra. Oh, ne. Ty vole, to je mrtvá. Fokus šlapka, fokus šlapka, fokus šlapka. Ta neví. Jak zabiju voka. Ta neví, vůbec neví. Ty vole, Kamil, ty jsi docela destruktor. Hoši, já dostávám destruktováno docela. Hoši, ona mě chce vančetnout, hoši. Kde jsou moje pomocníci? Kde jsou tvoji poskoci, kámo? Kde jsou moje poskoci? Poskoci. Ale Tomáš je tvůj poskok, protože skáče. Jo, to ano. Baited. Proč já vždycky dostanu? Jebaited. Dobrá práce, pane jungler. Excuse me. Eso. On nespět pušuje, kámo, jako report. Eso. Easy. Tohle hra nemusí být tak ofenziv. To má report. Report. Fuck. Je, ale je hodně. Je hodně. To máš vytáhnout svůj split push království. Kámo, yes, konečně. Tohle mi chybělo úplně. Je to na ne. No, set? Jo, set je hodně, set? To je, ne, jo, je to nejvyšší, nejvyšší rakovina na světě. Jo. Hodně mu je. hodně mu je. Dá si, kámo, to jak Svarta, kdyby jsem volal a prostě... Svedl se. Vstal, a skočil znova prostě. Jo. Můžeš, nebo jakože jde s potravinama. Jo, s potravinama. A nebo v lékárně. Jdem invade. Do lékárny. Uděláme nějaký rave v kavárně, v lékárně. To taky kámo, uděláme prostě invade. Kde? Spotit! Spotit! Teď nebo nikdy. Do toho Brenda! Ne! Jo, je ve mně! Brand nemá flash. Já jsem trošku low. Bacha. Yes. Crazy! Yes! Brazers! Proto jsme vyhráli, hoši. To jo teda. Jako ten tým. Teamwork, to síla přátelství. Yes, let's go. Hej, doslova bych na ten top lane taky nešel, proti Jorikovi. On neví ten tu. On ještě neví, jaký to budou split pushy, kámo. Silnej. Co tu je, kámo? Ten set, ty vole. Jo, on má dvojí tým. Ne, co to bylo? Úplně delitnul, kámo. To je fakt OP. Kámo, on dostává furt shieldy a dá se skoro zabít. Tak to jsem ještě neviděl, taky broken teda. To jsem neviděl. Takovýho brouka jsem ještě neviděl. Takovýho obrovského brouka jsem ještě neviděl. Takového brouka pitl. Já to tu healoval. Chcípni, kolik máš štítu, vysvětli mi, kolik máš štítu, ten debil. Ty vole, já jsem nějaký keríčko na tomu. Hodně máš štítu. Jo, a ultimátkou tě nabere a skočí s tebou do hajzlu. Něco jako vy. Ježišmar. Jo, něco jako vy. Něco jako vy. Jak kdo? Jako my. Zaútočíš na moji Maidenu a zabiju tě. Jsem draka, ne? Chcípni, ty debile! Chcípni! Flash Gordon. Flash Gordon. Flash Gordon. Vypadni, odsuď se te, ahoj! Čo? Já ale nevím, odkud přišel vůbec. Já si říkám, co si říkají, tyjo, to máš u rodiče. Něco zlýho. Debil! Jo, to je pro gamer, kámo.
anime postava. Joho, počkej, já tě ho nechám. No, to vidím teda. Reverda, víš to? A, to piče. Jo. Jsem si kam, jsme kam. Ty zvuky, co dělá Jory, když hodí Ečko, kam. Piče. Stojí to jako zabiju podvězí, jo? Do absolutní dominance. Píču, kámo, tak trošku flex. Ves se, ty jak vždycky víš, kde jsem, kámo. Varda? Varda? Hej, sleduj jako usekám. Useknu. Koule. To tak domino. Hoši, tak jdem dovnitř? That's what she said. Ale, jo. Ale musíme to fokusovat Brenda. Jo, stylnu jsem to. Ne. Jsem fidící a teď co? Klikám na pravý tlačítko myši. Potahá, no. A žiju. Tak ne. Já nechápu, jak nám tohle prošlo, kámo. Já ti ne. Ale bylo to epic. Bylo to epic. Úplně, ta urbi to tam to, já... Ty vole. A je. Jerem. A já mám double buff porci. Zachráněno. Split push! Teď přichází mé chvíle, boys. Doslova vyvolal všechny sračky, co může vyvolat. Ještě banner, kámo, bych mohl volat. Ne, já nevím, já zítra musím do školy. Dick and balls, ne, jak to je? Penis also dick and balls. Yes. The fuck? Ty neznáš to memečko, kámo? Počkej. Ty jsi Jinjiao, nebo Jinjiao? Já jsem v čínské vibe, kámo. Jinjiao. No, ne, dobře. Čínská mytologie. Já jsem čínská mytologie. Sama. Já jsem Nihao. Schováme tady. Jo, kámo. Nihao. No, pošlu. A dál, další, jede dál. Tady toho. Ne, já jsem omračen! Kurva! Jo! A dalšího! Jo, dobře, budu potichu. Máš je uklidit. Já jsem dostal takzvaný shutdown, nepřijde, jak to bylo. Překaženo. Jo? Jdu ti gang? Jsem ready. Jdem ho, zastav ho. Ten netuší, kámo. Pojď, poslední klačko! Poslední klačko! Ona nemá manu, to by... Je mrtvej. Výborný gang, perfektně uděláno. Doslova jsem neviděl ani jednu chybu na něm. Kdybych hledal, tak bych nenašel, takže... 1, 2, 4, kluci! 1, 2, 4! Pojď! Mám flash. Jo? Zdominujem ho. Ty vole, domo! Já nevím, jo. Kluk. Jaká dominance? Dominate. Jinjiao, ty vole, tady je trošku opíne. To jo teda. Ano. China strong, kluci. Nebo na nej tračí. Počkej. Já to viděl, China strong. Jo. Já viděl jsem to. China strong. A běhá ti tam někde. Ej, jdem ho. Nabiď ho. Jako jdem ho. Albo mě zabije na to, tomu je teda. Ty jsi taky dobrý debil. Ty vole, on má milion štítů. Ty vole. Milion. Počkej. Já ho trošku vybijemu, jo. Trošku otazí. Trošku otazí. What is this fuck? Jsme možná ti tam demaxi. Jo, já jsem tam hodil kvalitní vodu. What is this luck? What do you mean? Trošku pivo, kámo. What do you mean? Jo, jo, to máš nečí spavovat. A pak na konci... China div. Na konci, až vyhrajem, tak budeme spavovat China strong. China strong! Já bych jako mě úplně neopouštěl tady jako. Hoši, jsem tam. Hoši. Počkej, já se potřebuji jenom nahýlit a hned tam budu. Až. Ty vole. What? Ty byl zhýl. Chce se zdominovat. Ty být mad. Otazník, prosím. Let's go, boys. Let's go. Ty musí být hodně mad. Tak si ty vole, že bych si s ním osolil, ty vole. Teď ten set už mě začíná vytáčet, já ho jdu zdominovat. Teďka můj, teď ho můžem zdominovat, když přijde. Teď ho jdem zdominovat. Když by to překazit. Bude trošku salted, kámo. To už jo, kámo. Vůbec zase přežijem s jedním životem. Počkej, on se teď pokouší zdominovat tebe, kámo. Tam jdu. To je dobrá! Co? On má tolik štítů, to je prostě mrtka, kámo. Kámo, ta tureta by ho zdominovala.
Jak ty, že tu Retanes dominoval, kam? Jo. Kamo, může to mi... To čo bylo zaš... Ty byl kam? Ale jenom na chvilku. Ty vole, vypadni, co ti chcete. Ty vole, taky... Jdeš hra, nebo si ho mám vzít? Oh, hello. Oh, hello there. Hello there. Ten nás dominuje, boys. Ne, tak ne, jenom... To nevím. Ty vole! Hele. Já nemám Maru. Já hukni a já již dominuju, kámo. Plát. Si pojďte. Jdem Yasuo. A jebejte. Řekl tu někdo zdominováno? Já vím, že já jo. Oh. Jo, to jde zpátky draka, pojďte toho draka, draka. Zabít draka, tohle. Ty vole, zpátky draka. Double warda. Zdominoval. Já mám grabfu. Grabfu? Já nikdo můžu grabnout. Ty schovám. Wow, what? Zdominováno. Ten já si vem mít, jakože reálně. Sleduj, jak umřu teď na těch. To dobře, no. Sleduj, jak umřu na vrajtech. Sleduj, jak se zabiju na ptácích. Sleduj, jak mě zabije velký pták. OK. OK, kamera. Sleduj. Vole, a tak jako, jak mu má dávat damage? Kalama. Kamo, ona furt dá těch Kamila, chudák Kamil. Tu dáš, tohle bude ještě. Jdeš pod tu retu. Počkej, já ti jdu pomoct. Já se tady flashnu přes zeď. Zdominováno! Kamila! Pojď dominovat! On flashí. Tým. Ale já bych... Já jsem tě chtěl zachránit, Kamila, dnes chtěli jsme ho zdominovat. Já jsem ti věřil, já jsem to jakože... Já jsem... Ale jako, hej, já. Ale reálně jsi to zdominoval, kámo, já jsem teďka úplně osněnej tvůj dominant. Jako ty vole. Jakože solidní dominance, vole. A že? Kupovat čas. Tak kamo, nečak. Steel boy. Tam je problém, že já nemám DPS, prostě já mu nic neudělám, jako. Nemáš DPS? Yes. My máme APčko, to je problém. No, já jsem teda v koncích teda. Tak já aspoň zdominujeme. 10 sekund do ultimátky, čekaj. Gádám! Počkej. Zazničky? Jo, jo. Zabij! Hej Hoši, ultimátka jak noha. Jak noha? Jak noha. Já jdu zdominovat. Oh, Kamil, čas zdominovat. Ty vole, Vančo, tak sviň. Tak na někoho odchytit. No to jsem neviděl teda. Někoho zdominuj, Maxi, prosím. Já to budu chtěl dělat. Tomáš. Já můžu grabnout na koseta. Je dominátor. To bylo vůrf, to bylo vůrf. Jungle Dave. Jungle Dave. Demo zdominovat, demo zdominovat. What the fuck? Když fokusuješ tanka. Tenhle ten skin, co hraješ na Blitzově, je bannutej na, myslím, že i sportových těch, protože to... Kde produkuje Apple. Protože tam kubečko, ono je úplně buklý, kámo. Ono když vypadá, že ho hitneš, tak ho nehitneš. Jo, let's go jungle všichni, kámo. Já chci lifesteal. Jo. Jsi furt něco kradl, že? Jo. Ty vole! Ale to je po, come on bro. Jdem pryč. On je tu set boy. Já nemám teď flash boys, teď to nebude možná dominance. No tak ty vole, jestli nebude dostaneš trošku reportex, jo? Ale on to nestíhá hlavně, oni to zabijou. Hlavně minioní kam na to. Ale on je tam sám, ne? Jenom ani ultimátku. Ale pojď, to dáváš, pojď. Dělej, ty vole. Ještě toho Drakea. Jungle Dave. Jungle Dave. Jungle Dave. A hodím ultinu, schválně. Jo. Ne. Yes! A teď jsme dead. Ten solo. A co se tady děje? Co to je? Tomáš Vaklás se dostává docela legendární penetrace.
Jungle Dave. No to... Jo jo, tak jenom to stolujte, jo. Až tě nemůžu backnout. Jo. Ale to, on tam má to volt milu. Je dobrý? Jo jo jo, nechte to... Jo jo jo. Pušujte, pušujte, on, oni to nemůžou, oni nemůžou backnout. Tady já nikdo... Já se nebude. Kamo, bacha, ej. Jo, jenom Soroka. Team Dave! Jungle Dave! Jungle Dave! China Strong! Oh shit! Team Dave! This bastard, tak já mám. Vole, hra, jak něco. Ty vole, ale to bylo dobrý, to mě bavilo tohle. Tohle bylo milé. Tak salted, tak salted setka. Počkej, jdu zabít. Chtěl zdominovat. Chtěl jsem na dominanci. Tamhle dominuješ? Jakoby, snažím se. Já... Damn you, ty vole, já jsem tady s nějakým moravákem, takže. Já vůbec nevím, to. Jungle Dave. Oh shit, sorry. To jsem vůbec nechtěl. To bylo nechtít. Mrk, mrk, mrk. Mrk, mrk, trošku jak někam spichl, ty ty umřu. Viděl jsi Tomáši? To byl docela proplay tohle. Já jsem ale umřel na žábě, kámo. Tyhle ten mundo je docela crazy. Jak jsi chtěl ty coiny, ty vole? Přijdu, chci coiny, kámo. Já jsem corporate mundo, že jo? Mundo z korporátu. Dík za blučko, děvko. To bylo moje blučko. Pojď sem. Pojď sem! Ty vole, já si pro tebe jdu. Dominance v džungli. Já mám doslova 7 stacků. Mundo archivovat, když hodíš kvěčko, kámo. Mundo archivovat. Oh shit, jungle div. No. Kámo, ten nautrista byl tam v piči. Ježiš, ta, ona je tak špatná. Jo, ale jungle div. Jungle Dave. Kámo, já nepotřebuju slideku. Já jsem tady ten blondětej jungler. A risky jungler. Risky jungler, ten nejlepší, kámo. Co? Ty co to bylo? No zabila svýho spoluhráče. Eso. Bereš jako solidní čočky. Nice. Hey game, to so. Jo ne, endujte to, to je moc rychlá hra. Oh, ty máš. Ty vole, ten se toho nebál, kámo. Prostě to užívaj. To si vystrhne zábava. Oni tak rychle počnou, že já to nestihnu ani vyžrat. Ty vole, to se prostě nedá. Jdu dancovat tady. Fortnite dancovat? Fortnite? Jaký floss? Začni tam flossovat. To je flosek, jak svým tohle. Ty vole, taká dominance. Ty vole. Ty vole. Ty vole. Teď jsem dostal zdominováno, kam. Já taky. Jungle Dave. Jungle Dave.